Tak musím říct, že zatím jsem fakt hodně spokojená. Určitě to byl zase posun dopředu v kariéře. Ty tréninky vlastně celkově i ty podmínky, co tam máme vytvořené, tak jsou vynikající, takže já si nemůžu stěžovat. No, s řečí trošku bojuju, protože přece jenom jsem španělsky neměla ani slovo a Španělky moc anglicky mluvit nechtějí, takže chodím na kurzy španělštiny, snažím se, takové ty fotbalové věci už jsou lepší, to už docela rozumím, ale na konverzaci to ještě úplně není, no. Ale holky jsou moc milé, takže se mi snaží pomáhat a doufám, že co nejdřív budu schopná komunikovat plně. To tam hodně vyrovnané, vlastně všech těch 20 holek jsou na tom tak podobně výkonnostně, takže to byl boj, ale to je to, co mě na tom baví, no, ta konkurence, a jsem samozřejmě ráda, že jsem hrála, škoda, že se nám nepodařilo vyhrát nebo aspoň získat nějaké body v tom prvním zápase, ale teď už se to zlepšovalo a doufám, že budu nastupovat dál a tomu týmu budu moct nějak pomoct. Jako takové zápasy, to je to, proč ten fotbal děláme, že doufám, že tam bude skvělá atmosféra, víme, že Holanďanky jsou velice kvalitním soupeřem, ale to byly i Švýcarky a já si myslím, že náš tým se taky hodně posunul a věřím tomu, že to bude vyrovnaný zápas. Tak určitě na jejich útočnici Mídemu, která opravdu dává góly snad z každé šance, co má. To jsme mohli vidět i teďka, když holky ze Slávie hrály proti Arsenálu. To je taková hráčka, co nejde celý zápas vidět, ale pak dá 2 góly a celkově ta jejich ofenzivní síla je velká, ale určitě mají svoje slabiny, kterých my musíme využít a hlavně se nesmíme bát hrát, věřit si a pak věřím, že máme šanci na úspěch. Jestli chceme pomýšlet na postup nebo aspoň z druhého místa, tak získání 3 bodů v tom bude jako nutností a bude to asi úplně jiný zápas než v tom Holandsku. To bude zápas, kde bychom my měli držet balón a doufám, že vyhrajeme vyšším brankovým rozdílem.